Tak zdravíme všechny místní psy a feny. Strejda PJ vás přišel pozvat na mega niga akci. Parkový slavnosti. Která, tyhle, parkový slavnosti, která nemá tady v tom prdelákové období. Tenhle ten mejdan je prostě jednou za 1000 let a nemůžeme u toho chybět, že jo, to je jak zatmění slunce. To se prostě nedá. Místní hiphopová legenda, každý svoje dlouho, až moc dlouho, očekávaný album. Mario, jak na to čekáš, ty? Album, ty jo, nečekám od 6 let, ty jo. Tam přijít svůj desku, vi? Tak, po 4 letech. Jmenuje se pro vás, je to vlastně 8.2. 8.2. o 20 hodin. Plakáč, foro. Takže prosím tě, co se bude dít na té akci? Na té akci se bude křtít CDčko. Do píči! Já to stojí to s týšek u tabule, ty vole. Ale si připadám jako před tabulí, ty vole. To je super. Ceny lidový, míčky pojedou o 106. Super. No. Kdy tam stojí, kdyby 10 kůr? No, je to docela levný. Přes dvou piva, ty vole, co si můžeš přát. Ko? Není, bude soutěž. O tablé. Za vstup dostaneš do tomboli lístek, jakoby tombola, a dostaneš tabé, super nové, zabalený. Takže prosím tě, na co chceš ty lidi pozvat? Co tam? Ty lidi? No. Ne, ty psi, ty vole. Komíny budem stavět. Ty podstejí. Budu pít, co poteče. Poteče to hodně, poteče viska, poteče pivo. Hele, za kilo vstup. Já se těším nejvíc na živý vystoupení Fairbeatu samozřejmě, protože ty songy ještě nikde nezazněly. Bude tam dobrý zvuk, česká umělecká nám přiveze 5 kW, takže to dáme tak na půlčičku, aby vám tam nelítaly vlasy. A čeká bohatý doprovodný program, Eva Vašek, Street dance, break dance. Bude tam exkluziv crew, takový ty, co dělají ty tanečky, kotrmelce, salta, v čele bude Petra van der Vaart. V hlavní formaci. Karbonátky se smaží. Cože? Pak karbonátky? To bude dělat on. To bude dělat Roland. Tam bude hlavní aktér tady toho zase. Tam bude vařit, tam bude v kuchyni. Nebude tam žádná. Hlavně tam bude hlavní aktér Mr. Bean Volec. Tak že tam bude vstupovat jasná věc. Bude to party jak hovado, budou tam dobrý lidi, bude tam fajn sound a hlavně tam budou papy, budu tam já, bude tam Fairbeat, bude tam DJ Goty. DJ Shurhand, zahraje si pár songů. Ale holky jsou objednaný, dneska to ještě obvoláme. Takže se si neberte, všechno Volec. Na akce, je to na Facebooku, pozvánky budou rozeslaný, takže kdo dá ano, tak jde. Když nedáš ano, tak prostě nejdeš, což je vlastně jasný. Super. Ale my chceme všechny. Barem všechny. Koho všeho bys si chtěl pozvat? Futra se starou, že jo. Mámu se starým, že jo. Bráku se třenku, bratránce, ty vole, babičku. Dědu prostě, tetu strejdu, ty vole. Naše malý dvojčata dvouletý, jako kdo přijde, jako čím víc ty víte, lepší tam to bude. Já bych chtěl pozvat. Úplně všechny. Takže úplně všichni a budeme se bavit. Začneme si tlamy. Koupíš si tričko? Já si koupím tričko, doporučuji všem si koupit tričko, kdo to bude. Koupíš? Koupíš si CDčko? CDčku si koupím rovnou třikrát, chci tři vytisky. Takže se to nekoupíš už po týdne. Takže no, doufám, že čekám, že vás tam zadomu v tom vždycky tombole, no tak. Ale jo, ale nebude tombole. Nebude tombole. Koupíš CDčko? CDčko za 106. No. CDčko si koupím, koupím si CDčko. A chceš nálepky? No, no, chci. Jak nám, za kolik je. Ty budou zadarmo, ty budou zadarmo. Ty budou zadarmo. Koupíš si CDčko? Koupíš si tričko? No. Chceš nálepky? Ne. Co malé, tak kdy to bude? Bude to 8. ledna. Ne. Do píče, zase! No, tak pusím tě, co to bude za akci, tyjo. No. Jsem kafe debaty. Jsem jak těhotnej, ty krávo, tak je docela hustý, ale co?
No už to jede, kluci. To bylo jiný světlo, to čurat. Už je jiný světlo. No, tak je to napálení z jednou metru, že jo? Vole, pomůže použít takovou jiný baterii. Co teď jo? Dáš to na autobaterii a jede to z toho. Chyba se vadíčku, žere jak jedný míň, jak haurinka. No tak nic jiného nemáme, ne? Jsi tam? Kde mám říct ty pičo, že bude nějaká menší akce, ty vole, asi přibližně 15 lidí by tam mělo být, že jo? No. A bude tam nějaká neznámá hip-hopová kapela, kterou já ani neznám. Vlastně hip-hop ani moc neposlouchám. Já vlastně ani nevím, co tam budu dělat. Já tam budu prostě zakalit s kámošima, no.